Krásný dobrý den, drazí přátelé. Zdravím vás a vítám vás opět u dalšího výkladu z peří. Mám pro vás zase zprávy, které máte vědět právě teď, pokud jste se na video proklikli nebo na vás někde vyskočilo a zaujalo vás, tak jistě se máte něco dozvědět o tom, kde se nacházíte, co řešíte, jak případně postupovat, aby vás to nasměrovalo zase na další kroky dál. Používám tarot divokého lesa, který nám ozřejmí. Dělám si takovou linku, o čem výklad z peří bude, jaké téma, jaká oblast se nám zde ukazuje a má ukázat jako důležitá pro vás. Takže první karta vypadla králůku zmije. Ta karta upozorňuje na nějaké nekalé, nečestné, nepoctivé jednání, ať už nás samých, abychom si nemysleli, že když to ostatním v našem okolí prochází, tak my pro jednou můžeme také udělat nějakou nekalost nebo něco, čím obejdeme třeba nejen zákon, ale nějaké i morální hodnoty, tak jsme tady upozorňováni, aby jsme to určitě nedělali, že to neznamená, že když ostatní mají smlouvu s ďáblem a prochází jim to, protože jsou pod ochranou těch jiných energií nedobrých. Takže my, když máme tu esenci dobra a jdeme na cestu a narodili jsme se pro cestu pravdy, lásky a cestu poctivosti, takže právě o to víc se jakákoliv nekalost, kdybychom chtěli něco takzvaně občurat, tak by se nám to velmi vymstilo a vypadla tady druhá karta úhoře, která vlastně potvrzuje, je podobná tomu hadovej té zmiji a v této konotaci to vnímám jako dvojité upozornění na to, abychom jednali čestně, i když třeba cítíme, že bychom si mohli, že konečně by mohlo být nějaké zadosti učinění, že třeba jsme dlouhou dobu pociťovali nějakou nespravedlnost, opravdu to tady lítá, jak vidíte, že jsme mohli cítit dlouhodobě, že nám bylo děláno nějaké příkoří nebo se na nás někdo živil, nebo nás někdo třeba schazoval a tak dále, tak máme vytrvat ve své cestě poctivosti a pravdy, protože to představuje tato labuť, která přináší hodnoty, morálky, jako je čest, pravda, poctivost a spravedlnost. A pokud my bychom si třeba měli možnost nebo příležitost si taky maličko obejít ten zákon nebo si něčím přilepšit nebo si dát takové to zadosti učinění, když ty si mě ubližoval nebo ty si mě ubližovala, tak a teď uvidíte nějakou sklinku, že to můžete všechno vrátit, tak je tady velká rada nebo i upozornění, i varování přes tyto dvě karty, zmije a úhoř, si to nechat jít, nenechat se tím stáhnout, protože tím byste se stali vlastně stejnými, jako ti, kteří vlastně hází na vás ten háček, nebo házeli na vás ten háček a provokovali vás, možná vás něčemu nabádali, abyste se takzvaně neudrželi a řekli jste, co si myslíte a vlastně jste jim pak tu energii dali a vlastně jste se potom stali podobnými, jako oni jsou, protože to je
vlastně jedna z posledních možností, jak ta druhá strana, když to nazvu takhle, když ty lidi, kteří se nechají ovládnout těmi svými slabostmi a třeba i nedobrem v nich, tak jak můžou vlastně ještě pracovat. A to tak, že vás vyprovokují k něčemu, za co byste později litovali. Je tady pětka luku posílení. Toto je karta, která říká o vnitřním boji. Hovoří o vnitřním boji, o tom, že je tady opravdu chuť někomu něco vrátit. Takže vy, kteří to teď posloucháte, máte vědět, že se tím nemáte nechat strhnout. Pod tím je jednička šaman, je to karta z velké arkány, která to tu hlídá a střeží, aby a vlastně vás uvnitř sebe v podobě třeba myšlenek nebo pocitů nabádá, abyste zůstali těmi silnými, abyste se nenechali strhnout do nějakých her, šarvátek, nekalostí. Protože tím, když vy to zvládnete, tak dojde k ukončení karmy v nějaké oblasti vašeho života. Takže dám příklad, pokud zažíváte nějaké nejasnosti, nedorozumění, hádky třeba v zaměstnání nebo v rámci rodiny, máte jako ta labuť proplout rybníkem a nevšímat si toho a sladností a z toho, co vlastně ve vás je, jaké morální hodnoty a zásady v sobě máte ukotvené, máte ukazovat tu vaši sílu. Nikoli formou boje, ale právě tu vaši vnitřní sílu a odhodlanost nenechat se strhnout. Je to pro vás jakási výzva a úkol, který když zvládnete, tak je tady potom odměna. Na spodbalíčku je 10 pohárů štěstí. Je to citové naplnění a to je právě to zadostiučení, kterého se vám dostane, když se nenecháte stáhnout, strhnout do těch šarvátek druhých lidí, kteří třeba sami cítí, že nejednali správně, ale nechtějí v tom zůstat sami. Nebo dlouho cítí, že na sobě nepracují a vlastně obdivují nebo spíše závidí tu vaši sílu a krásu, že byste se strhnout nenechali. Úplně tady na mě volá toto pero z kohouta, které jsme dostali od jedné klientky, která nám dala těch peří z kohouta více. A ten kohout je symbolem toho, že má tam velkou nebojácnost. On umí být i velmi útočný, když si hájí to své teritorium. A to mi koresponduje s tím být jako ta labuť, která vlastně si nevšímá příliš toho, co se děje, kde na břehu, jaké tam jsou šarvátky, kdo se s kým hádá, jestli tam štěkají psi a podobně. Ale opravdu si pluje po té své lince a pokud má sebou mláďata, tak je chrání a se svým labuťákem tvoří tu svoji rodinu, do které nikoho nepouští a velmi si ji hledí a chrání. Takže proto zřejmě i ty 3 pera kohouta zde na mne vystanuli, abyste nereagovali na každou třeba poznámku, výsměch, komentář, zvláště teď i na sociálních sítích, kde je ta otevřenost opravdu enormní a lidé si tam řeknou věci, které by si normálně neřekli z očí do očí. A proto máte vědět, že není dobré se nechat zatahovat do nějakých šarvátek, protože nejen, že by vám to bralo energii, ale vlastně byste se na nějakou dobu i stali podobnými těm, kteří mají v sobě potřebu někde ty své frustrace nebo nízkost vylít a teď jenom schánějí, kdo by se chytl. Teď mi tady vyvstanulo štrosí pero,
o kterém se dá mluvit opět z různých úhlů pohledu, ale zase tady toho pštrosa vidím, jak se rozbíhá a jak někoho vyhání z té své ohrady a že umí být také útočný. Takže vidíte, že i přes tato poměrně míru milovná zvířata nebo ptáky, kteří umí být i v klidu, tak přichází spíše poselství takové, že je tady hájeno to své teritorium a to formou jim vlastní. Takže pro vás to znamená, pokud by vás chtěl někdo napadat nebo jakkoliv zesměšňovat, ponižovat, nějak se vysmívat, to může být opravdu různými formami, tak vy jděte do té své podstaty, kým jste, a zastaňte se sami sebe tak, aby těm lidem bylo jasné, že už si to příště dovolit nemají. Takže, drazí přátelé, pokud vás výklad oslovil nebo s vámi zasouznil, znamená to, že možná v blízké době vám tato slova pomohou k tomu najít ten správný přístup v dalším jednání s lidmi, kteří třeba nemají úplně hezké, líbivé úmysly. Věřím, že to zvládnete, protože na spodu palíčku karet, jak ta situace půjde dál, jsou ty karty moc hezké, hovořící o zvládnutí té situace a i o vaší radosti a uspokojení ze sebe samých. Takže velmi vám děkuji za pozornost. Když budete chtít sdílet váš příběh, napište mi do komentářů, ať je to inspirativní i pro ty, kteří si výklad budou poslouchat. A pokud vás tento typ výkladu zaujal, tak mám pro vás dobrou zprávu, protože jej zdarma vypracovávám svým stálým podporovatelům, odběratelům na platformě Hero Hero. Takže v případě zájmu mi tam napište a budu se těšit zase u dalšího, možná podobného výkladu zase příště. Mějte se moc fajn.